Je tady pan Odvárka? Je. Důchodce z Brna terorizuje sousedy, volá policii, když lidé klepou maso. No tak ten je na nervy už hotovej. A možná třeba klepnout souseda, no. Neoslovujte sestřičku jménem, pokud nejste z její rodiny. Děkuji. Oni to myslejí dobře, ty nemocní, tak dostali vykzele. Používáte hroznou fotku, sdělil hledaný policií a poslal lepší. Myslím, že ten se fakt nebojí, tenhle ten. A tohle je taky dobrý, to tady máme ze sociálních sítí. Scháním hudebníky do nového projektu Ortel Revival a tam někdo píše, nepotřebujete bubeníka? Bubeníka, ňo a tvrdý i. A on píše, potřebuju zpěváka, kytaristu, baskytaristu a bubeníka. Já na nic rád neumím, abych to uváděl. Tak, to je všechno.